Chci se s vámi na okamžik zastavit nad žalmem 130. To žalm, který mám rád, protože hezkým způsobem hovoří o upnutí člověka k Bohu a o tom, jaký život takový člověk zažívá. Pro mě je to žalm, který mě teda pozbuzuje k odevzdanosti, k trpělivosti, k pokoji, k jistotě, kterou máme v Bohu. Kdo chce, může si společně se mnou najít žalm 130. Ten žalm je vyznáním někoho, kdo toho v životě více zažil. Někoho, kdo je realistou, kdo si jasně uvědomuje, jak si před Pánem Bohem stojí. Pojďme si ho přečíst. Poutní píseň. Z hlubin bezedných tě volám, Hospodine. Panovníku, vyslyš můj hlas. Kéž tvé ucho pozorně vyslechne mé prosby. Budeš-li mít, Hospodine, na zřeteli nepravosti, kdo obstojí, panovníku? Ale u tebe je odpuštění. Tak vzbuzuješ bázeň. Skládám naději v Hospodina. Má duše v něho naději skládá. Čekám na jeho slovo. Má duše vyhlíží panovníka víc než strážní jitro, když drží stráž kytru. Čekej, Izraeli, na Hospodina. U Hospodina je milosrdenství, hojné je u něho vykoupení. On vykoupí Izraele ze všech jeho nepravostí. V tom úvodu čteme, že ten žalmista není zrovna nejlepší situaci, že je obrazně v nějaké hlubině. A z té hlubiny zoufale volá k Bohu. Třikrát. Volám tě, Hospodine, vyslyš můj hlas, kéž vyslechneš mé prosby. A potom začíná uvažovat. Budeš-li mít, Hospodine, na zřeteli nepravosti, kdo obstojí? Je to otázka, se kterou se v Bibli několikrát setkáváme, když člověk ve své hříšnosti se ocne před Bohem. Kdo obstojí? A realisticky uvažuje. Kde se ocitl, možná proč se tam ocitl, jak si vlastně stojí před Pánem Bohem, může vůbec volat k Bohu, uslyší ho, vždyť jsem plný nepravosti, jak bych mohl před Bohem obstát, že? Kdo obstojí? Je to realistické, pravdivé uvědomění si, ale pokračuje dále, že? A říká, ano, jsem takový, plný nepravostí, plný chyb, nemohl bych před tebou obstát, Bože, ale u tebe je odpuštění, tak vzbuzuješ bázeň. Jsem hříšný člověk, plný nepravostí, nemám šanci před Bohem obstát, ale u tebe je odpuštění. Proto si můžu dovolit tě volat, proto mě slyšíš, proto vyslýcháš mé prosby, můžu se na tebe obracet, přestože jsem takový, že? Protože ty jsi odpouštějící Bůh. A mně se tahle slova žalmisty velice líbí, protože v tom verši jakoby člověku spadl kámen ze srdce. Vnímám své chyby, jsem hříšný člověk, daleko od Boží slávy, ale pokud se v pokoře obracím k Bohu, setkávám se jako žalmista s Hospodinem, u kterého je odpuštění. Vše ze mě padá. A pak kdo obstojí, si můžeme položit zase tu otázku, že? Obstojím, ne díky sobě, ale díky Hospodinu, u kterého je odpuštění. A podobně tohle uvědomění prožil i žalmista, který dodává, tak vzbuzuješ bázeň. Mně se líbí, že tento žalm krásným způsobem odhaluje podstatu bázně před Hospodinem. Že? Není to strach, to měl ten žalmista možná na začátku, když se obrazně topil v těch hlubinách, ale uvědomil si, jak si před Bohem stojí, obrátil se na něj a setkal se s Hospodinem, který je odpouštějící, který tu realitu nepravosti je ochoten smazat, na kterého se vždy můžeme obracet, který nás vždy slyší. A když si tohle ten žalmista uvědomí, tak řekne, tak vzbuzuješ bázeň. Mocný Hospodin, před kterým
nemáme šanci obstát, nám odpouští, slyší nás, naslouchá nám a to v nás má vzbudit bázeň, úctu. Strachu prostá, vděčná, ulevující, potěšující bázeň. A když žalmista tuhle bázeň cítí a získá ji před Bohem, jako by se mu tam otevřela v těch zbylých verších nová perspektiva, nový životní nasměrování, v tom 5. až 8. verši. Překladatelé to vyjádřili různými slovy, naděje, vyhlížení, což není špatně, ale je zajímavé, že doslovně přeloženo tam je všude slovo čekat. Čekám na Hospodina. Má duše čeká, čeká na jeho slovo. Má duše čeká na Pána. Čekej, Izraeli, na Hospodina. Je to hezký obraz, protože on byl na začátku v hlubině, že volal k Bohu, uvědomoval si svou hříšnost, setkal se ale s odpouštějícím Bohem a zaplavila ho bázeň, vděčnost, pokoj, kdy to břemeno z něj spadlo. A to mělo za následek, že se z něj stal vlastně adventista, čekatel. Někdy Bůh neodpoví hned, někdy musíme čekat. Jestli ten žalmista na začátku 3x volal zoufale k Bohu, tak teď 4x čeká. Pořád volat k Bohu, prosit ho o něco, v tom máme všichni praxi. To nám jde. To není nic těžkého, ale někdy na to čekání, nemáme už tu trpělivost. A tady žalmista ji očividně má a ještě nás zve v 7. verši. I vy čekejte. Čekejte na Hospodina. Čekal. Očekával s nadějí trpělivě, protože Bůh koná v čase. Jakoby mu ta bázeň, kterou získal před tím odpouštějícím Bohem, jakoby mu v tom životě dodávala sílu, dávala mu trpělivost, aby čekal, aby očekával na Hospodina. Protože, 7. a 8. verš, u Hospodina je milosrdenství, hojné je u něho vykoupení, on vykoupí Izraele ze všech jeho nepravostí. Žalmista povstává z hlubin, ta tíha hříchu z něj spadla a stojí pevně na skále milosrdenství, vykoupení, že je v bázni před odpouštějícím Bohem, čeká, trpělivě očekává na Hospodina s jistotou Božího milosrdenství a vykoupení. Je to krásná cesta za pokojem, za odevzdaností, radostí, jistotou. Žalm je krásným vyznáním z prvu zoufalého hříšníka, který upěnlivě volá k Bohu, který si uvědomuje svou hříšnost, nepravost, vyznává to a setkává se s odpouštějícím Bohem. Tíha a strach z něj padají, cítí vděčnost, pokoj, pravou bázeň a stává se z něj čekatel. Trpělivě očekává Hospodina a má jistotu Božího milosrdenství a vykoupení. To je důvod, proč mě osobně tento žalm velice oslovuje a všem nám přeji, abychom ve svých životech zažívali a hledali to samé, co tento žalmista. Nenutně, abychom se teda museli topit v těch hlubinách, že? Ale abychom se každý den dokázali před Pánem Bohem zastavit, sebezpytovat, realisticky si uvědomit, jak si před ním stojíme, vyznávat mu to a pociťovat tu pravou bázeň, která vyplývá ze setkání s odpouštějícím Hospodinem. Je úžasné, že máme takového Boha, ke kterému vždy můžeme volat, který nás slyší, navzdory tomu, jací jsme, že? Který nám nabízí odpuštění, nový život. A tak si každý den uvědomujeme to samé, aby naše životy naplňovala úcta, ta pravá bázeň. A s touto bázní čekejme. Učme se trpělivosti, očekávejme na Hospodina, na to, co pro nás má připraveno.
a prožívejme jistotu jeho odpuštění, jeho milosrdenství a jeho vykoupení. Pojďme se společně ještě na závěr sklonit k modlitbě a prosím, postaňme. Náš Hospodine, stojíme před tebou hříšní a plně si to uvědomujeme. Cítíme velkou vděčnost za to, že ty jsi náš Hospodin, Bůh, který odpouští, který nabízí odpuštění každému, kdo o to stojí. Pane, prosím, aby si proměňoval naše srdce, aby si nám dával svého ducha, aby si nám dával trpělivost, nejenom abychom se na tebe vždy obraceli, abychom na tebe nezapomínali, ale abychom i dokázali čekat na to, jak ty zareaguješ, co máš připraveno pro naše životy, pro naši budoucnost. Děkujeme ti za to, že to břemeno hříchu, které si každý v životě táhneme, že ty jsi připravený ho z nás sundávat a tu smutnou realitu hříchu chceš smazat. Pane, jsi úžasný Bůh, my ti to vyznáváme. Nezasloužíme si to, ale ty jsi prostě takový, protože nás máš rád. Pane, děkujeme ti za to, že nám dáváš do života také novou perspektivu. Že můžeme očekávat nejen to, co máš pro nás připraveno v tomto životě, ale i v tom novém životě. A za to ti, Pane, děkujeme a prosíme tě, abys nás provázel nejen dnešní den, ale i po celý zbytek tohoto týdne, aby to bylo požehnáním pro každého z nás, aby nás to mohlo posunout v tom našem vztahu k tobě, aby ten náš duchovní život mohl být proměněn, pozbuzen a zase někam posunut. Za to ti vše, Pane, děkujeme. Amen.